Prostor musí dostat také dopravní zpravodajství. Dnes obzvlášť připravte se, že na několik nehod na D1 ty vám znepříjemní cestu z Brna do Prahy. Například na 112. kilometru ve směru na Prahu v místě omezení havarovalo osobní auto s kamionem. Osobní auto bylo napříč pruhů, aktuálně je průjezdný alespoň jeden jízdní pruh. Stále tam ale budete stát v koloně. Kolona na půl hodiny popojíždí před nehodou na 24. kilometru ve směru do Prahy, kde blokuje pravý jízdní pruh kamion po nehodě. A pozor také na nehodu na příjezdu do Prahy na 9. kilometru v místě omezení u Průhonic. A komplikace jsou také na příjezdu do Prahy po plzeňské dálnici D5. Na 3. kilometru se stala nehoda a kolona je tam přibližně na 15 minut. Kvůli čerstvému sněhu jsou stále problémy na Liberecku, a to například na R35 mezi Libercem a Turnovem. Auta popojíždí v koloně u Jeřmanic. Zdržení tam aktuálně je přibližně na 26 minut. A problémy mají stále kamiony na silnici 65 u Jablonce nad Nisou a uzavřena je také silnice pro kamiony číslo 10 mezi Tanvaldem a Hrachovem. Dobré ráno. Dnešní den začínáme s většinou zataženou oblohou, občasným sněžením. Místy může být během dopoledne toto sněžení i vydatnější. Odpoledne se charakter počasí částečně změní. Bude proměnlivá oblačnost, místy sněhové přehánky. Ale protože teploty vystoupí na 2 až 6 stupňů nad nulu, budou přehánky v polohách přibližně pod 400 metry nad mořem dešťové anebo smíšené. Déšť se sněhem. Vidíme, že bude foukat i vítr, už ne tak silný jako v předchozích dnech, ale i dnes může během dopoledne zejména dosáhnout nárazů mezi 15 až 20 metry za sekundu. To je přibližně do 50 až 70 km za hodinu. Silný vítr v kombinaci se silným sněžením bude znamenat tvorbu sněhových jazyků. Ukážeme si za chvíli. Tady ještě záběr z meteorologického radaru. Vidíme, že trošku silnější sněžení dorazilo na východ republiky a vydatněji sněžilo i na severu Čech. Tady ale máme záběr z východu republiky pod Beskydy. Štítná nad Váří. Výstrahy Českého hydrometeorologického ústavu tedy varují před silným větrem. Ten by měl dnes foukat zejména na jihozápadě Čech. Silným sněžením, které může být přechodně i vydatnější i v odpoledních přeháňkách a může spadnout až kolem 5 cm nového sněhu. Při takto vydatné přehánce bude samozřejmě snížená viditelnost a může toto působit komplikace v dopravě. Nová sněhová pokrývka může na horách spadnout až kolem 20 cm sněhu, jinde méně, ale budou se tvořit v závislosti se silnějším větrem sněhové jazyky. Nejvíce v polohách od 500 metrů nad mořem výše. Tady už se díváme na záběr nad Evropou. Stále k nám proudí chladnější vzduch od severozápadu. Dnes nás ovlivňuje frontální vlna. Ta odejde a zítra by měl být poměrně klidný den. O počasí vše. Hezký den. A protože se blíží 9. hodina, tak končíme vysílání Studia 6 na ČT1. Děkujeme vám za pozornost. A samozřejmě budeme rádi, pokud přepnete na zpravodajskou 24. Tam pokračujeme v 9 velkými zprávami. Hezký den. O rozšíření pravomocí Nejvyššího kontrolního úřadu jedná Legislativní rada vlády. Meteorologové varují před silným sněžením. Na silnicích na mnoha místech Česka leží rozbředlý sníh. U Kamčatky se potopila ruská rybářská loď. 54 lidí zemřelo, další úřady pohřešují. Uzavření mezinárodní dohody o íránském jaderném programu se protahuje o další den. Konkrétní návrhy reforem odeslalo Řecko svým věřitelům. Změny by měly zajistit zadlužené zemi slíbenou finanční pomoc. Taková byla v krátkosti naše pozvánka na vysílání Studia 6, na zpravodajské 24. Teď přidáme samozřejmě podrobnosti. Hezké ráno. Legislativní rada vlády projedná rozšíření pravomocí Nejvyššího kontrolního úřadu. Nově by měl mít dohled nad hospodařením krajů, obcí nebo zdravotních pojišťoven. Rada bude řešit taky návrh zákona o pobytu a dočasné ochraně cizinců na území Česka. No a na úřadu vlády je kolegyně Petra Tuháčková. Petro, hezké ráno. Zavádění zákona o NKÚ bude pravděpodobně administrativně náročné. Od kdy je reálné, že by mohl platit v praxi? Dobré ráno. Tento zákon by měl být účinný 3 měsíce poté, co vyjde ve sbírce. Bude se ale uplatňovat postupně. Pokud tedy všechno půjde podle plánu a tím legislativním kolečkem projde bez větších obtíží, tak by se do krajů, do krajských měst, včetně Prahy a také třeba jejich městských částí, měl dostat už v příštím roce. Ale ta menší města budou kontrolována
až od roku 2021. Jde o města, která mají do 10 000 obyvatel. Ta administrativní zátěž bude bezesporu veliká. Do té doby by se mělo právě vše připravit. Ostatně to bylo právě také tou kritikou senátorů a také násobení těch kontrol. To by ale už teď měla vyřešit takzvaná technická novela, která v podstatě napravuje tu komunikaci mezi úřady, aby se tyto kontroly nenásobily. Takže například finanční úřad by měl lépe komunikovat s nejvyšším kontrolním úřadem a těch kontrol stejných by nemělo být víc. Tento zákon v podstatě navazuje na koaliční smlouvu. Koalice tak má v podstatě splnit ten svůj původní plán a posílit řídící a hlavně kontrolní systém veřejné správy. Celým tím cílem této novely je tedy zvýšit transparentnost a také samozřejmě zabránit případné korupci. Tento zákon je teď po připomínkovém řízení a zhruba do 6 týdnů by se měl dostat do vlády. Nová vrstva sněhu zkomplikovala provoz na některých místech Česka. Pro nákladní dopravu s výjimkou autobusu je od 8 hodin uzavřený 18-kilometrový úsek od Tanvaldu k hraničnímu přechodu v Harrachově. Na Šumavě napadlo až 10 cm sněhu. Sníh, vítr i ledovka komplikují taky dopravu na Vysočině. No a situaci v kraji sleduje kolegyně Blanka Poulová. Blanko, hezké ráno, kde jsou ty největší problémy? Dobré ráno, tak na Vysočině teď momentálně teplota na nule, fouká silný nárazový vítr a sněží. Jak asi vidíte, největší problémy jsou právě teď na silnici mezi Větrným Jeníkovem a obcí Štoky na Jihlavsku. Právě tady je na silnici ledovka a na ní ujetá vrstva sněhu a to dělá řidičům velké problémy. Jak sami vidíte, tady v kopci stojí už auta a čekají na vyproštění nehody, která se stala zhruba 200 metrů od nás, kde havaroval autobus s dodávkou. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale řidiči, účastníci té nehody nám říkali, že právě počasí bylo příčinou té jejich nehody. Komplikace byly dnes ráno i v zúžení na dálnici D1, kde se auto narazilo do těch středových svodidel. Tam je teď aktuálně kolona. Policie varuje řidiče, kteří by chtěli vyrážet na ten prodloužený velikonoční víkend, aby byli maximálně opatrní a vyjížděli jen se zimním přezutím, nikoliv na letních gumách. Blanko, a co říkají meteorologové, jak by měla situace vypadat během dne? Bude dál sněžit? Bohužel ta situace se bude zřejmě vyvíjet stejně, alespoň takové jsou naše informace. Jak vidíte, silný nárazový vítr stále fouká, teď právě tady tudy přechází ta druhá sněhová vlna, tedy dá se předpokládat, že komplikace budou s počasím i v průběhu celého dne a možná i zítra. Rozhodně tedy Velikonoce nebudou zelené, ale spíš bílé. Blanko, díky za aktuální informace. Pokud možno klidný den. Počasí komplikuje situaci také na železnici. Od včerejška zůstává zavřená jedna regionální trať. Je to regionální trať v jižních Čechách mezi Rybníkem a Lipnem nad Vltavou. Ta trať zůstává uzavřená. Je to regionální trať s nepříliš velkým provozem. Pro vaši představu, osobní vlak tam projede zhruba jednou za 2 hodiny. Postupovalo to tak, že to kopírovalo vlastně problémy, které měla i silniční doprava, i energetici. To znamená, šli jsme přes jižní Čechy, kde ty problémy byly pravděpodobně největší, přes Liberecko-Hradecký kraj. Potom jsme se posunovali směrem přes Vysočinu až na Opavsko. To všechno jsou regiony, které byly nějakým způsobem zasaženy, ale díky obětavé práci našich hasičů, externích firm a i lidí na trati se to podařilo vlastně hned během toho prvního půl dne zvládnout a do dnešního dne máme opravdu jednu jedinou trať, kde likvidujeme následky těchto rozmarů počasí. Premiér Bohuslav Sobotka se v Kramářově Vile setkal s ministrem zahraničních věcí Lubomírem Zaorálkem, ministrem průmyslu a obchodu Janem Mládkem a s místopředsedou Evropské komise Marošem Ševčovičem. Řešili mimo jiné přípravu a priority českého předsednictví Visegrádské čtyřce. Schůzku sledovala kolegyně Michaela Vašinová. Michalo, zdravím tě, hezké ráno, co na ní zaznělo? Hezké dopoledne.
Eurokomisař Šefčovič představil energetickou unii a také zároveň přesvědčoval premiéra Bohuslava Sobotku a ministry, že je tento projekt velmi důležitý. Má totiž zajistit bezpečnou a taky levnou energii pro české domácnosti a pro podnikatele a také má zajistit snížení evropské závislosti na dovozu ruského plynu. Eurokomisař dále řekl, že energetická unie podpoří evropskou integraci. Podle premiéra Bohuslava Sobotky Česká republika tuto koncepci podporuje, souhlasí s ní a bude to taky jako jedna z priorit nadcházejícího českého předsednictví Visegrádské čtyřce. Této skupině bude Česká republika předsedat už od července letošního roku. Michalo, díky. Nejméně 54 lidí zemřelo při potopení ruské rybářské lodi poblíž poloostrova Kamčatka na ruském Dálném východě. Další skoro 200 se pohřešují. A podrobnosti teď už připojí zpravodaj České televize v Rusku Miroslav Karás. Mirku, dobrý den. Ví se už, co bylo příčinou nehody? Dobrý den. K potopení rybářské lodi Dálný východ došlo ve 2 hodiny v noci v severní části Ochotského moře, zhruba 330 kilometrů od Magadanu. Na palubě bylo 132 osob, 78 Rusů a 54 cizinců, hlavně z Barmy, Ukrajiny a Litvy. Podle posledních zpráv 54 osob zahynulo, dalších 15 jen vězných. Záchranáři se obávají, že tito lidé zůstali uvězněni v potopené lodi. 63 členů posádky se podařilo zachránit, 10 z nich je ale ve velmi těžkém stavu. Většina ze zachráněných má problémy s podchlazením, protože teplota vody je kolem 0 stupňů Celsia. Příčiny neštěstí nebyly zatím sděleny. Podle některých zdrojů mohli do lodi udělat díru ledové kry na moři. Ruské ministerstvo pro mimořádné situace naopak připouští, že loď byla přetížena a své se hrálo i nepříznivé počasí, konkrétně velmi silný vítr. Záchranných operací se stále účastní 26 rybářských lodí. Informace od Mirka Karase. Mirku, děkujeme. Nejistota ohledně uzavření dohody o iránském jaderném programu narůstá. Ministři zahraničí 6 mocností a Iránu ke kompromisu nedospěli. A přitom jim čas vypršel s úterní půlnocí. Jasno o tom, jestli se k dohodě blíží, nevnesla ani jejich poslední vyjádření. Ve švýcarském Lausanne zůstává americký šéf diplomacie Kerry i jeho iránský protějšek Zarif. Maraton jednání diplomatických špiček v Lausanne zatím nemá konce. Jestli se ho vůbec dočká, není jisté. Zatímco iránský ministr zahraničí tvrdí, že jeho země má vůli k dohodě, Irán ukázal, že má politickou vůli a že je připraven jednat s důstojností. Je čas, aby naši partneři využili příležitosti, která se nemusí opakovat. Podle mluvčího Bílého domu se Teherán zatím k ničemu konkrétnímu nezavázal a v postojích obou stran přetrvávají velké rozdíly. Když se dostaneme do situace, kdy budeme cítit, že rozhovory se zablokovaly, pak jsou Spojené státy a mezinárodní společenství připravené je opustit. Jednání v Lausanne by mohla zmařit tvrdá křídla americké a iránské politiky. Podle britských médií připravenou dohodu odmítl iránský duchovní vůdce Ajatolláh Chamenei, když požadoval okamžitý konec sankcí. Šéf americké sněmovny reprezentantů, republikán John Boehner, zase pohrozil, že i když bude dohoda vyjednána, může kongres nařídit obnovu sankcí, pokud nebude Teherán ujednání plnit. A proti současné dohodě je dlouhodobě Izrael, který vyzývá k tvrdšímu postupu proti Iránu. Je čas, aby mezinárodní společenství trvalo na lepším řešení, u kterého by navázalo eventuální zrušení sankcí na chování Iránu. Irán musí zastavit svou agresi v regionu, musí přestat hrozit Izraeli zničením. Západ nabízí Iránu postupné zrušení sankcí, vázané na to, jak bude plnit dojednané podmínky. Teherán ale požaduje okamžitý konec postihů. Podle některých médií počítá s tím, že americký prezident Barack Obama, jemuž jde o uzavření dohody před ukončením jeho druhého mandátu, ustoupí. Ozbrojení muži ve vojenských uniformách zaútočili na univerzitní areál ve východokeňském městě Garissa. Podle agentury Reuters je na místě několik mrtvých, 29 zraněných, z toho 4 jsou v kritickém stavu. Kdo za činem stojí, zatím není jasné. Oblast je ale často dějištěm násilností islamistů ze somálské skupiny Šabáb, která je napojená na Al-Kaidu.
Řecko odeslalo svým věřitelům aktualizovaný seznam reforem. Ten minulý Evropská unie a Mezinárodní měnový fond zamítli s tím, že je nekonkrétní. Atény tak nemohou dostat další peníze z balíku slíbené pomoci. Minulý týden se Řecko znovu přiblížilo tomu, že se octne bez peněz. Vláda předložila mezinárodním věřitelům seznam reforem, které po zemi žádají, jenže narazila. Věřitelé dokument odmítli s tím, že je pouze souborem myšlenek. Atény teď odeslali seznam nový, konkrétnější. Poslali jsme nový dokument bruselské skupině, který je přesnější a vyčíslený. Podle listu The Financial Times má dokument 26 stran a vyčísluje finanční potřeby Řecka na 19 miliard eur. Atény se v něm mimo jiné zavazují zakročit proti daňovým podvodům, zvýšit daň na luxusní zboží a přezkoumat prodej státního majetku případ od případu. Navrhují ale taky postupné zvyšování minimální mzdy nebo mimořádnou výplatu pro chudé důchodce. Právě penzisté o sobě dali vědět. Tisíce jich v ulicích Athén vyzvali vládu Alexise Tsiprase, aby plnila předvolební sliby. Bojíme se, vypadá to, že by se krůček po krůčku mohly dál snižovat naše důchody. Žádáme vládu, aby vrátila naše důchody tam, kde byly. Oni nám je zkrátili o polovinu. Jenže důchodová reforma patří mezi hlavní sporné body i nového seznamu, který Atény věřitelům poslali. Dalším problémem může být podle řeckého ministerstva financí reforma trhu práce.